Vítam vás u fanstripu číslo 2. Dneska se podíváme na zápas mezi Frýdkem Místkem a Ústí nad Labem v hokejové první lize, druhé nejvyšší soutěži v České republice. Frýdek je nováčkem z této soutěže a pro mě je toto veliké očekávání, jelikož je to jejich první zápas na domácí půdě v této soutěži. Takže čekám, že bude výborný support a super atmosféra. Takže pojďte se na to podívat se mnou.
55, 59. Gól týmu HC Fínek Místek. Chceme hrát s číslem 88.